Jako fotit. Tímhle se, jo, fotí se, tímhle se natáčí a normálně i půl videa. Proč tady mám sekundy už běží? Že už natáčíš. Aha, tak to nemá. Tak až... Všichni pak tu hodnici. Jo, jo. A nevím, kde jim jdem druhý a vedete poslední, tak jestli po našich útokách, anebo teďko. O, jak chceš, hele. Tak radši teď a pak znova. Až doběhnu. Jo, v pohodě. A chceš si vzít svoje hadice, nebo Asi půjdu na vaše. na nás? Asi je to těžké, no, půjdu na vaše. No. My máme těžký, ale jo. Já si ji pak vystanou.